zastavil bych se aspoň na chvíli, zkontrolovat ty, co mám rád. Jestli není tam až moc stručnou, jestli příliš nefouká, jestli pít se dá i voda z kohoutku, a jestli karmu má oká. Na chvíli zůstat na té pláži, ubalit si otázce, jak se vlastně mají a co chtějí na onom světě ještě zažít do té chvíle, než se znova narodí.